Pojďte se se mnou podívat, jak si udělat dárek na poslední chvíli. Bude vám k tomu stačit sklenice, třtinový cukr, klasický cukr, hladká mouka, nasekaná čokoláda, jedlá soda, sůl a kakao. Do sklenice o objemu 440 ml budeme postupně skládat suroviny. Prvně to bude hladká mouka, té budete potřebovat 95 gramů, potom čtvrt žličky soli, čtvrt lžičky jedlé sody, dále, abychom změnili barvu, tak to bude 55 gramů třtinového cukru, 50 gramů klasického cukru, 1 lžíce kakaa a nasekaná čokoláda. Já jsem vše umačkala a navrch jsem ještě přidala čokoládovou pečeť s láskou. Takto hotový recept zbývá už jenom zavřít do skleničky a dozdobit. Přidejte recept, ve kterém se obdarovaný dozví, že má přidat pouze máslo, vajíčko a lžíci vody a dozdobte tak, jak se vám líbí. A je hotovo. Tak co říkáte na tenhle super jedlý vánoční dárek? Dejte mi vědět, jestli tenhle vánoční tip využijete. Ahoj!